s tebou. Opět vás zdravím tady od oltáře, směrem k vašim domovům. Pomalý se blížíme k Velikonocu, takzvanému třídení, a už dnes jsme liturgicky večeřadle. Skloňme se před Pánem, který ví, co ho čeká a ví, proč se bude obětovat pro nás a pro naši spásu. Kéž i tato vše svatá už je předesíláním právě této oběti a jeho prožíváním. Litujme hříchu, skloňme se před Pánem. Vyznávám se všemohoucímu Bohu a vám všem, že často řeším myšlením a slovy i skutky a nekonám, co mám konat. Je to má vina, má veliká vina. Proto prosím Matku Boží, Panu Marii, všechny anděle a svaté, i vás, bratři a sestry, abyste se za mě u Boha přimlouvali. Smiluj se nad námi, všemohoucí Bože, odpust nám hříchy a doveď nás do života věčného. Amen. Pane, smiluj se. Pane, smiluj se. Kriste, smiluj se. Kriste, smiluj se. Pane, smiluj se. Pane, smiluj se. Modleme se. Všemohoucí věčný Bože, ty jak s Kristem prožíváme památku jeho učení, abychom mohli dosáhnout odpuštění, které nám zasloužilo svou smrtí na kříži, neboť on s tebou v jednotě Ducha Svatého žije a kraluje po všechny věky věků. Amen. Čtení z knihy proroka Izajáše. Slyšte mě, ostrovy, dejte pozor národy, které jste v dáli. Hospodin mě povolal od mačina luna, již v mateřském životě mě nazval jménem. Z mých úst udělal naproušený meč, ve stínu své ruky mě ukryl. Ukoval mě v zaostřený šíp, ve svém touci mě schoval. Řekl mi, jsi mým služebníkem, Izraelem, proslavím se tebou. Já však jsem pravil. Nadarmo jsem se namáhal, na prázdno, zbytečně jsem strávil svou sílu. Mé právo je však jistě u Hospodina a mám zda u mého Boha. Avšak nyní pravý Hospodin, který si ze mě utvořil služebníka, již v matčině luně, abych zas k němu přivedl Jakuba, abych mu zhromáždil Izraela. Tak jsem ve cti u Hospodina, protože Bůh můj je mou silou. Řekl mi tedy, nestačí, že jsi mým služebníkem, abys obnovil Jakubovi kmeny a zbytky Izraele přivedl nazpět. Proto ti dám národům jako světlo, aby se má spása rozšířila až do končin země. Slyšeli jsme slovo Boží. Bohu díky. Má ústa budou vyprávět o tvé spravedlnosti. Má ústa budou vyprávět o tvé spravedlnosti. K tobě se utíkám, Hospodine, nech nejsem zahanben na věky. Ve své spravedlnosti mě vyprost a vysvoboď, naklon ke mně svůj sluch a zachraň mě. Buď mou ochranou skálou, pevností k mé záchraně, neboť ty jsi moje skála a tvrz. Bože můj, vysvobod mě z ruky bezbožného. Vždyť ty jsi má naděje, Pane, má důvěra od mého mládí, Hospodine. V tobě jsem měl oporu od mačina luna, od klína mé matky byl svým ochráncem. Má ústa budou vyprávět o tvé spravedlnosti
po celý den budou vyprávět o tvé moci, neboť ji nemohu spočítat. Bože, učil jsi mě od mého mládí, až dosud hlásám tvé podivuhodné činy. Má ústa budou vyprávět o tvé spravedlnosti. Jsme znovu u hostiny, tentokrát blízko večeřadla, můžeme říct ve večeřadle, ale všimáme si liturgický okolností kolem poslední večeře, její jádro budeme prožívat ve čtvrtek. Dnes tedy nasloucháme, jak Ježíš taktně, byť s notnou dávkou zachvění, označuje zrádce. Nejprve řekne tak nějak obecně, jeden z vás mě zradí. Pro učitníky je to rána. Teď neví nikdo z nich, co by mohl udělat. Co by mohl udělat tak, aby Ježíše zradil. Jan, jemný a moudrý v úsudcích o Ježíšových slovech, je požádán, aby se zeptal. A Ježíš tak mě řekne,
jenom tak zaobaleně, kdo si se mnou omočí sousto, komu podám sousto, neřekne přímo jeho jméno. My lidé jednáme jinak, my chceme vidět přímo jméno, dokonce ho řekneme, chceme nejen vědět, kdo za co může, ale také si vidíme mnohdy argumenty nad rámec, jako bychom ani sami nebyli hříšní. A když se třeba něco netýká přímo nás, ale chceme to vědět, možná jako trochu senzaci, nebo dobře chceme pokořit zlo, ale ve své podstatě očerníme druhého. Dnes je lidé chtějí vědět, kdo co za co dostane, kolik ho odsoudí. Ježíš chce nabízet šanci lásky do krajnosti. Ale je pravda, že kdo je rozhodnut pro zlo, v něm je temnota. Jidáš byl rozhodnut. Temnota vstupuje do něj a také samozřejmě ďábel. Už to není obyčejná klukovina, čertovina, jak my říkáme, ty si ale rarach, když říkáme děcka, když něco provedou. Toto je temnota, když se člověk dokonce rozhodne proti Bohu. To je strašné. Dej nám, Pane, sílu, nám slavým lidem, kteří žijeme i v nebezpečí, že můžeme také zavřít Pána a třeba nejen třikrát zavřít jeho lásku. Vlastně v tyto dny nám dej sílu, takovou tu vnitřní sílu, protože budeme vnitřně prožívat tyto svátky, abychom si uvědomili, že jsi dobrý, že jsi Bůh a Pán, ale že nám taky rozumíš a že tvá oběť pro nás určitě nebyla prolita, vykonána na daru. Bratři a sestry, modleme se k našemu Pánu Ježíši Kristu, který nás chce zachránit, který chce, abychom se dokázali zříci zlého a konat, co je dobré v jeho očích, s důvěrou prosme. Ježíši, služebníku Hospodinu, prosíme tě, za papeže, biskupy a kněze, aby mezi lidem učinili šířili radostnou zvěst. Prosíme tě, vyslyš nás. Za všechny lidi, aby si zamysleli nad pomíjivostí pozemského života a nesmrtelnost duše, důsledně podle toho žili. Prosíme tě, vyslyš nás. Za všechny malomyslné, aby byli pozbuzeni vírou ve vítězství a našli životní sílu v naději na věčný život. Prosíme tě, vyslyš nás. Za každého z nás, abychom pohodlně odpovídali na tvé výzvy ke svátosti. Prosíme tě, vyslyš nás. Za těžce zkoušené a trpějící, aby poznávali, že i zkoušky jsou projevem tvé přízně. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosme Pána za ukončení epidemie, za milosrdenství pro zemřelé a za milost pokoje pro všechny lidi. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosíme za zemřelé rodiče Tomečkovi, syna a živou rodinu. Prosíme tě, vyslyš nás. Náš Ježíši, ty nechceš smrt hříšných, ale chceš, aby se obrátili a měli věčný život. Prosíme tě za všechny hříšníky a kajícníky i za nás samé, abychom se vždy k tobě navraceli, neboť ty se svým Otcem a Duchem Svatým žiješ a kraluješ na věky věků. Amen. Thank you.
přijme ke své slávě a slávu svýho. Celý Bože, na dary svého lidu, a když nám dáváš účast na slavení Kristovy oběti, dej, ať se na nás plně projeví její účinky skrze Krista našeho Pána. Amen. Pán s vámi. I s tebou. Zboru srdce. Amen, Pán. Vzdávejme díky Bohu našemu Otci. Je to důstojné a spravedlivé. Pravdě je důstojné a spravedlivé, dobré a spasitelné, svatý Otče, všemohoucí věčný Bože, abychom ti vždycky a všude vzdávali díky, neboť skrze spasitelné učení našeho Pána Ježíše Krista zjevuješ celému světu, v čem záleží tvá moc. Vždyť kříž tvého Syna znamená soud nad světem, křížem začíná Kristova vláda. A proto ti děkujeme, milosrdný Bože, a s celým vesmírem a všemi nebeskými zástupy hlásáme tvé veliké skutky a voláme. Nás pokušení, ale zbav nás od zlého.
Vysvoboď nás ode všeho zlého, Bože, a dej našim dnům svůj mír. Smiluj se nad námi a pomoz nám, ať se nikdy nedostaneme do područí hříchu, ať žijeme v bezpečí před každým zmatkem a s nadějí očekáváme požehnaný příchod našeho Spasitele Ježíše Krista. Neboť Tvé je království, moc i sláva na věky. Pane Ježíši Kriste, Ty jsi řekl svým apoštolům, odkazuji vám pokoj, svůj pokoj vám dávám, nehled tedy na naše hříchy, ale na víru své církve a podle své vůle ji naplňuj pokojem a veď v jednotě, neboť Ty žiješ a pravěš na věky věku. Pokoj Páně, ať zůstává vždycky sláva. I s tebou. A předání pokoje opět opřete o duchovní Kristu. Thank you.
Milosrdný Bože, Ty nám dáváš svátostný pokrm a tak nás živíš už nyní pro věčnost. Dej, ať žijeme v trvalém spojení s Tebou, skrze Krista, našeho Pána. Amen. A požehnání a lidí k Vám a do Vašich přívítků. Pán s Vámi. I s Tebou. Bože, Tvůj lid se před Tebou sklání, těž jej Tvé milosrdenství očistí od starého života k porušení hříchu a uschopní jej k novému životu ve svatosti skrze Krista, našeho Pána. Amen. Požehnej Vás všemohoucí Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Jděte ve jménu Páně, ohníky. Amen.